prváku je zařazen bufetový vůz, vlak je připraven k odjezdu. Přejeme vám příjemnou cestu a hezky strávené chvíle vaší společnosti. Jsem dneska přišli. Hlavně za čertama. A myslíte si, že parní lokomotiva a čerti, že to je to též? Určitě to k sobě patří, protože tam ten oheň a takový ten čoudý a smrad pekelný a uhelný, tak to k sobě je hodně k sobě blízký. Takže ty čerti, co nastoupí, ale i Mikuláš Anděl, nastoupí zde na kolínské řepařské drážce na hlavním nádraží a přejedou přes Černý most na Výrovnu. Tam se mašinka otočí a jede zpátky zase a potom se můžou návštěvníci občerstvit čerstvými řepánky. Řekni mi něco pěkného. Ale povíš aspoň, jak se jmenuješ. A Nikolko, povíš nám nějakou básničku? Tak povídej. Tak no.
Tak to si zaslouží teda odměnu. Žádný rozhovor. Ne. Jak se vám dneska straší děti? Já straším furt. Kdekoliv. Na počkání. Jaký jsou děti? Stydějí se, bojí se? Stydějí se, bojí se, ale to je úplně jedno. Oni si zvyknou. Co dáváte dětem? Dětem dáváme sladkosti a samý zdravý věci. A co musí za to udělat? Stačí, když řeknou básničku, písničku, zaspívají, někdo se ani nestydí. A netahej vás za fousy? To si zatím nikdo nedovol, jedně čerta za ocas. No, líbilo se nám to, bylo to hezký, zima, ale to nevadí. A byli dobrý čerti a Mikuláš, jaký zpestření. Myslíte si, že to jde dohromady jako parní lokomotiva a čerti? No, tak čerti vždycky určitě mají v pekle páru a kotle. Jak se ti to líbilo? Dobře. Jak dobře? Líbilo se mi to. Bála z čertů? Trochu jo. Řekla si Mikuláš mi nějakou básničku a dostala něco? Ano. A jakou si mu řekla? Svatý Mikuláš, těžký pytele, chce víc ohnutý, hlava se mu třese, ořečky, jablíčka, taky kousek uhlí, jestli to roznese, bude celý stůl. Pro koho je to víc zábava? Pro tatínky, pro děti nebo pro maminky? Já si, že to je hezký výlet pro celou rodinu. Že to není jenom pro chlapy nebo pro holky, že to je prostě pro všechny hezky. Jsou děti zlobivý i hodný, takže ty, co zlobějí, tak brečej. A jak spustíte na ty děti? Zkuste nám někoho postrašit tady. Zlobivý! Byli jste zlobivý? Nebyli zlobivý!